Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho let's play za Piráty ze Sartosy. Odklikl jsem pár kola, co se neděje. Lesní elfy, ušáci jední, se vydali na pochod. Enti se vydali na poslední pochod. A Strasleth spolu s Durtem, jsou na našich hranicích provádějí nájezd. Nehezké od nich, velmi nehezké. Máme v dosahu, já jsem zrušil verbování truchlivých děsů a my máme v dosahu naši armádu Penny Coquin společně s Estelle Mors, morským Urchinem. A já silně... Aha, nemáme v dosahu. No, máme v dosahu. Tak, máme v dosahu. OK. Musíme přes tohle. Zrada. Penny je v dosahu bezpečně, takže s tou bychom mohli zaútočit na Durtu. A otázka je, co se nachází zde. A jestli tam náhodou není Orion. To by totiž bylo trošku nemilé. A mimochodem Torgovan se skonfederoval s lesníma elfama. Super. Druhá věc je zde. Říčský admirál se posunul sem. Já jsem ho stínoval podél pobřeží s Arnesou a se Samem. Jenže on místo toho, aby pokračoval, jak jsem doufal, nebo zajel tady do zátoky, nebo něco, tak on se v podstatě zastavil zde a zde zakotvil, což je zajímavé, protože Aranesa ho může sejmout, ovšem Sam nemá dosah. A Sama bych musel přesunout do pochodového, abychom se k němu, aby mohl podpořit Aranesu, což by bylo nemilé kvůli vitalitě, ale armáda říšského admirála je složena převážně z pěchoty. A pěchota má alergii na naše možíře a dělostřelectvo a naše jednotky. Takže on má taky kanóny, ale to by teoreticky mohli nějak zařídit tady prašivý psy, teda aspoň ten možíř, i když kanóny mají větší dostřel, uvidíme. Oni mají 450, my máme 450 má královna bez, to bude nemilé. No, každopádně já si myslím, že tady bychom měli tu příležitost využít. Jednak ještě ve Skaven Blightu, ve Skaven Moru jsem zboural tady budovu na verbování, co to bylo, tady střeleckých jednotek, protože ji máme tady, tak je zbytečný, aby byla i tady, takže... my sem dáme růst, protože to neporoste, tahle sídlo, to je tragický. To jsem úplně nějak zapomněl, opomněl jsem to. Zde můžeme vylepšovat taky, ale my počkáme, jak se to vyvrbí zde. Počkejte, ještě než půjdeme do bitvy, tak můžeme, tady máme Charlie Topiče proti sednáckovýmu Berekhtovi, což není úplně ideální. Můžeme jít sem, založit pirátskou, ne... Co ovlivňuje tu šanci? Základní šance je 100%. Efekty tvého hrdiny minus 1001%. Wow. Charlie. To není dobrý, ale Charlie. Zkusíme to někde jinde možná. Nevím, tady moc z těch sídel, který bychom mohli, už není. Takže se nám povedlo jenom Kopfer. Tady. To je blbé. Zkusíme Alhaik, můžeme, uvidíme, ne, minus, možná to trvá nějakou dobu, než se to jako zase v úzovkách nabije. Posuneme ho nahoru. Můžeme udělat obřad, já chci tohle, protože potřebuji zvednout věrnost u Penny, to zase klesá, to je hrozný. Tohle bychom teoreticky mohli dát, ale to nestihne vzít efekt, protože teďka zaútočíme. Tak, a ještě před bitvama jsem se chtěl kouknout na diplomaci. Tady upíři jsou na tom velmi špatně a já nevím. Hele,
Hele, spolehlivost už nám stoupla. Paráda. Nechcete se... Out of the question. Vůbec? Vůbec, OK. Nemají zájem ani jako o nic. Zkusíme všechny, pravděpodobně to nepůjde. Všude máme střední možnost, ovšem ona to je spíš taková středně... Bude středně nízká. Prkínka. Děláte si ze mě srandu? Upíří hrabat... S váma to možná půjde. Já s nima nechci obchodovat, to je jasný. A jo, dobrá. Tak to by byla diplomacie, to bylo rychlé. Pojďme prvé sem teda. OK, tady máme Bretonce. Výborně, to bude, my máme hodně jednotek, ale máme hodně slabých jednotek. On má, už jsem se lekl, že jsou to stromáci. A oni to jsou driády. Prv jsem se lekl, že jsou to stromovci, teďka jsem se lekl, že jsou to stromáci. Už tím mám bordel. Je to nějaký pátek, co jsme hráli za lesní elfy. Pojďme zaútočit na ně. On zdrhá. To bych mu taky doporučil. Jo, no a my teďka nemůžeme víc z toho... My se nemůžeme pohnout ten kousek zpátky. To je teda Jo, my jsme uzamknutí v tom jeho kruhu pohyb. Ale my bychom měli být, když by na nás zautočil i tenhle, tak máme podporu. Dobrá, tady bitva nebude. On má postavení... Tady vám chybí text, prosím pěkně. Tady chybí text. No, výborný. Dobrá, no. Vezmeme to teda pochodovým postavením. Není to úplně... ona to takhle objede. Nemůžeš to vzít jako Turima? Ne, ona to objede. To není dobrý. Ha, to je moc jasná bitva. To je moc jasná bitva. Na to, abychom jí hráli. OK. Víte, co by se mi líbilo, kdyby se tady ukazovala... Věrnost, děkuji. Zvedne se to jemu, když byl jenom podpora, nebo se to zvedne, protože by to zase dávalo jí, že jo, věrnost. On měl 6, teď bude mít. Výborný. Amanar. Jo, my budeme čelit Amanarovi, už jsem zapomněl vůbec, co tady děláme. Je to byla ta první odrhovačka. OK, OK. Dobrá. Tak to mi protřebej kosti. Podařilo se ti získat jednu ze slok ztracené námořnické odrhovačky. Cool. Velení. Veřejný pořádek minus 3. Zdejší nepřátelská. Už jsem se lekl. Už jsem se lekl, Araneso. Už jsem se lekl. A ty máš 6, takže to nedává jemu. OK, to je blbé. To není dobré, to je blbé přímo. Aranesa by mohla vzít tohle, zabojovat si to. Hoši, samé? Tady jsou krysy. Tady jsou krysy, to není dobrý. Nemotora, to je dobrý. Nemotora, Či bychom zabrali Zandry? Se samem bychom... přemýšlím, jestli ho poslat nahoru.
To bude docela nepříjemné, nebo ho nechat tady. Nechme ho tady. Nechme ho tady zatím. Pity, Pity, ty máš ještě ti můžeme něco dát. Tohle ti můžeme dát, zvýšené příjmy. Zvýšené příjmy jsou fajn, výcvik. Hele, výcvik dáme. Ať se trochu trénuje. A my se můžeme posunout pomocí tohohle, pak přepnout a posunout se normálně, to by šlo. Ha, Straslet zaútočil? Ne, on se snažil projít kořeny světa a my jsme ho zachytili. Úplně dáme věrnost, protože jí klesá a to je nepříjemné. Chmurné vyhlídky, co tady máme, fyzická odolnost, pohybový dosah, to se mi nelíbí, rychlost doplňování strach jednotek, to se mi vůbec nelíbí. Dobrá. Tebe přepneme, ale prve se podíváme, jak to vypadá zde. Zde to vypadá, že Durtu mi nějak proklouzl. Pane Durtu, to se mi nechce líbit. Co my tady máme? Máme tady dav pirátských zombí střelců a dav pirátských zombí střelců. Výborně. A nebo podpoříme, teda, no, kde to je? Ne, to je tady až. Ne, to je tady. Nebo podpoříme možný hře nadpřirozená hrůza, nebo podpoříme jí armádu. Ona má slabou armádu. Podpoříme její armádu. K Durtovi se nedostaneme. Pojď sem. Tak, uvidíme. Třeba ho zachytíme nějak. Výborně, tebe jsme přepli, pojď vzít tohle. Budeme čelit v boji, napadneme zátoku a čekají nás piráti. Dobrá tady. Teď mi tak napadá, dá se tohle bojovat? Protože já jsem automaticky počítal s tím, že se to nedá bojovat jako ve spojenecký bitvě, jo? Že bych mohl mít vlastního spojence u sebe, ale teď si tak říkám jako, jde to? Uvidíme. Někdy příště uvidíme, tentokrát si to bude muset Aranesa zabojovat sama. To bude trošku vyrovnanější bitva, než na který jsme byli z posledních dílů zvyklí. Trošku víc vyrovnanější bitva, ok. dobrá. A navíc nejsme v plném stavu, ujajaj. Ale... oni jsou tady moc blízko, to se mi nechce líbit. By šlo. Na ty jejich dvě děla tam. Trošku je zatáhneme dozadu, ať oni musí popostoupit s těma svýma, co oni to mají, kde to mají, zde to mají, jasné. Co nejvíce dozadu. Běžte dopryč. A to ještě pak posunu asi. Tak. Jo, zde dáme střelce, zde dáme sirény, Aranesa do středu, kde mají nejvíc hnusů, tady vlevo,
Robin sem. Truchlivý děsové. Sem. Teda, oživilé mrtvoly. Sem, truchlivý děsové. Sem. Pítý sem. A naše moždíře sem. Zahajme bitvu. Připravme se. Máme, co je tohle nový? Obrana zblízka, schopnost dobíjení, okej. Okay. Dosah působení celá mapa, ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky v dosahu. Výborně. Oni na mě nejdou. Oni na mě nejdou. A... A ani teď na mě nepůjdou? Ne? Ne, nechcete? Se jenom přeskupíte? Já nepůjdu dopředu. Hele, to je hezký cíl tady. Byl docela pěkný cíl. Vypadá to, že se jim nechce. Ne, už se pouštějí dopředu? Už se pouštějí dopředu. Pojďte. No, vidíte to, že to jde. Tak, si budou muset chvilku počkat ještě. Tady mají jeden kanón, tady mají druhý kanón. Tenhle jeden vyřídíme poměrně brzo. Se dostane za chvilku na dostřel? No, ještě ne. Otázka, jestli se neposunou jenom přesně na ten dostřel toho kanónu a pak se zastaví. To je taky dost možné. Ale bez už začíná pálit, takže to je vyprovokuje k dalšímu pohybu. Půl regimentu, proč ne? Beru. No, skoro 3/4 regimentu. A... Tady jsme. Jsme docela daleko furt. Počkej, to jsme docela dost daleko. To je větší bojiště, než jsem nějak. Ale bychom mohli sejmout. Jo, a oni už nejsou vidět. Šajt. Vy se zaměřte na ně. A vy se zaměřte na ně, vy na ně. Vypalte na ně. A vypalte třeba, ne, vypalte na ně, vypalte na ty hnusný, obrovský, přerostlý kraby. Tak. Psi to zvládaj. Palte sem. Tam už jsme je pěkně zmasakrovali. Tady se nám přesouvají, tady to zvládneme. Ne, palte sem. Tady to bude pěkně bolet, ale... No, kdybychom se trefili, tak by to bolelo. A je, už se rozebíhaj. Araneso, připrav se. Připrav se, Araneso. Ta jednotka v podstatě už zmizela. Au. Wow. Ne. Výborně.
Výborně. Výborně. Zastavte příliv a zpomalte čas, rozbijte vlny a skrojte si moře. Wow. Už je po všem? Já myslím, že je po všem. Ne, počkej, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. Zpět. Wow. Pojďte. Tam se mi to nelíbí. Tam je L. Brown. Ta už je váj. Výborně. Ještě jí picnul. Cool. 130 ztrát, to není tak hrozný. Já jsem je zaměřoval na toho krapa velkýho, přerostlýho, ale teda královna bez, jako fakt. Jeden zásah a 3/4 regimentu v high, to je těžce OP. To je až moc OP. Ale zase na druhou stranu je to jedna artilérie, ale v podstatě takhle, než k vám dojde ta armáda, tak vyřadíte to co? 3 regimenty? 4 regimenty možná? Kanony se, jsem zapomněl poslat ty pesánky na druhou karonádu. Tu první celkem vyrušili. Pěkné. Hezká bitva. 1470 peněz, my doplníme jednotky 18%. To je lepší. 20 tisíc, wow, ta odměna se dost zvedla. Předtím jste teda dostali 10 tisíc za nic, což bylo asi lepší. Takhle dostanete 20 tisíc, ale musíte to sebrat fakt silnou armádou. Je to furt dobrý, ale předtím to bylo samozřejmě lepší. Takže Aranesa, co s tebou, holka? Plánoval jsem něco tady s tebou, síla zbraní, to bys měla taky trošku... Možná dostat sem, kolik ti zbývá? 5 bodíků ti zbývá, to moc není jako 5 bodů. Drancovník, příjmy z kořistí po bitvě. Chceme podpořit tuhle strategickou část. Rychlost doplňování by nebylo vůbec jako marný asi. Ale, podpoříme jí, ona musí víc bojovat. Zbylých 5 bodů dáme asi jí. Tak. Dobrá. Chceme tedy rozpoutat válku zde. Teoreticky bychom mohli. Horší je ta nákaza zde, že tady prostě žádná není. To nevadí, nákazu zde uděláme. Dobijeme. Dobijeme a vytvoříme. Teoreticky můžeme vyplenit ještě, ale... To by taky šlo. Co jsem to tady chtěl dělat? Tohle jsem tady chtěl dělat. Jo. Budeme moc postavit ty drahé budovy. Ty drahé budovy a už nic nemáme. Už jsme bez peněz, skoro. Dobrá, a my máme příjmy jako celkem i na další armádu, si myslím. Počkej, Skaven, tady. Obrané tady, růst tady. Cool. Kdo se ještě může hejbat? Charlie Topič, pojď Charlie sem. Krásné. Co tady ještě teda můžeme dělat tohle z to? Píří nákaza v přilehlých provinciích. No jo, přilehlá provincie... Je počítáno jako tohle?
OK, dobrá. Já jsem to oddaloval, což byla asi hloupost nakonec. Nevadí. Tak, teď se tady stalo něco, co jsem úplně nepochopil. Co? Tady ten Durtu. On zajel ke mně, ke Carcassonne, a pak se zase vrátil. A to je jedna věc. A za druhé, co tady dělají? Co tady dělá Shilfroy? Shilfroy! Kamaráde. Dobrá. Všimáte normální postavení? A tak? Durtu zdrhá. Takhle Durtua nezdáme. Takhle Durtua rozhodně neznáme. Tak. Dobrá. To je takové... To je takové, že by si to možná i bitvu zasloužilo. Protože... si myslím, že bychom mohli mít asi větší ztráty z automatiky. Takže to jdeme zabojovat. 17 je hezký. Zahajme rozmisťování. Lesní elfové, jak dlouho jsem vás neviděl. No. Rok určitě. Rok možná dva roky to bude už. Lesní elfové. Vypadají suprově, mě prostě ty jednotky to. Jsou strašně OP. Posily nám přijdou tady. Dobrá. My budeme chtít se bránit pravděpodobně. Pravděpodobně určitě. Nebo, no, bránit, no. My můžeme zaútočit, ale... on naštěstí nemá střelecký jednotky, nebo nemá jich tolik. Jako obvykle. Má jezdce teda jedny, což je taky docela štěstí. Většinou jich má víc. Jaký vy máte dostřel? 90 a vy máte 145, samozřejmě. Zombíš. Tak, Penny nám půjde do středu. Kde jste zač tohle? Tady máme... sartosanské milice, tak vy se budete držet dál, oni si s těma zombíkama tady moc nerozumějí. My se spolu nebavějí vůbec. A jo, tady máme dva zbylé takové plonkové regimenty, můžeme dát na křídlo. A naše... vědou proti nám, či nevědou? Vědou, protože jsou v dosahu, takže na nich hodíme pár... hodíme na ně pár... salv. Pokácíme nějaký ten strom. Zaměřte palbu na ně. Pohněte se, psi. První sloka. Jo, ono nám to přidává každý armádě, no tak ty kráso, to je supravý. Hele, tam problikl ten pohyb a už se rozhodl, už jde. Protože ví, že to nemá asi moc cenu. Přestaňte pálit na ten regiment. A začněte pálit. Počkej. Jo, to jsou taky driády. Žum. Odolávají. Tady mají střelce do prkínka. Palte na ně. Mají hnusně velký dostřel. Jo, a vy se pohybujete normálně rychle? Normálně rychle, OK. Vy se pohnete ale normálně rychle sem. Palte. Před. Počkej. Penny může něco sesílat. Okay.
sešli jim to tam hezky, Penny. Tak, výborně, výborně, výborně. Tak, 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 tak. Palte na ně, říkám. Palte na střelce. Palte na ně, vy zaměřte palbu. Na ně, na ně. Ne, se musíte pohnout. Na blízko. Sejmi Durtua. Ještě tam pomoc. Ne, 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 ne. Tak. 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 A vy se mějte tu jízdu. Jo. Nemáme nějaký... Máme, ale ty než se tam dostanou... Bude trvat. Zpět, dozad. Šup, zautočte jim dozad. Pal, pal. A Durtu zdrhá. Nice. Krása. Už je ztracená ta jednotka, ale ještě získá trošku morálku. Držte. Ne, počkej, Durtu a zabij. Ne, ne, přepni na střelbu. Zastřel ho. A, výborně. Tak. Morálka jde do háje. A lesní elfové prchají. Pal. Sem. Ty jejich střelci, to je... Palte, palte, palte. Jo, to je hrdina. Aha, Katra. Okej, brně. Tak. Jep, vítězství. Teď už to vzdali i střelci. Jo, ne. Ne. Friendly fire. Friendly fire. Ale jo. Ah, moc jste přestřelovali. Běž po těch střelcích. Ah. Hej, naháněj. Ty driády. zabijeme ještě někoho. Mohli bychom. Tenhle regiment určitě vybijeme. A jinak už asi nic. A dobrá. Prdíme na to. Rozhodné vítězství. Ztrát bylo hodně, ale je potřeba počítat s tím, že jsou to úplně nejobyčejnější jednotky, které máme. Takže mi to zase až tak nevadí. Sám Durtu... Sám Durtu zabil 100 mých jednotek. Okay. To je hodně hezké. 7% je dost málo. Jednu věrnost vezmu asi místo toho. Tak. Durtu přežil, překvapivě. Můžete se ještě hnout? Můžete. Můžete. Výborně. Pospojujeme, co se dá. Protože už mají nějaké zkušenosti. A nechceme o ně úplně přijít. Hmm.
curse is the sea. Attack the curse. The tide is coming. Výborně. Ideální stav. Take the treasure. A další věrnost. Děkuji, děkuji. Výborně. Tak, teď nevím, co tady chce dělat tenhle ten Yoda. Ale musím říct, že se mi to nelíbí. Jaký máš dosah? No, nezautočí na Penny, takže tebe můžeme poslat do Carcassonne. Nebo ke Carcassonne, přinejmenším. Penny. Zvedneme tady střelce, to je jasný. Asi přemístím ty lepší jednotky od Estelle k Penny. A tady naverbu zbytek takový ty, takového toho plebu. Takových těch obyčejných. Jednotek, no a co s tebou, Arneso, kamarádko? Rozjedem to tady? Co ty na to? Jedeme v pochodovým. Mohli bychom, co ty na to? Bychom mohli konečně dobít, spustit tady invazi. Dobít je. Fleet Captain reporting. Alhaik není bráněn žádnou armádou, pouze posádkou, což je fajn. Prvé ale bychom museli porazit Firus. Syra Jona... Jona Tyrevilda. Tyrevilda. Firus nemá zase tak velkou posádku. Má však hradby, což bychom museli obléhat. Postavit zařízení a takovéhle nesmysly. To Zandry se mi docela páčí, že bychom mohli zabrat. Peníze si možná necháme na armádu. Plánuju, říkám si, třetí armádu. Co třetí armádu? Třetí, no další armádu prostě. Zde v Sartose. Tyhle to tady udržej. Mohli bychom někoho, nějakého šlechtice tady vzít. Někoho s vysokou věrností. 5 až 10. Benjamin Drury. OK. Tak, běž dovnitř. Co ti naverbujeme? Všechny tyhle ty hnáty, kolohnáty. Prvé ti dáme dva možíře v globálu. Máme... Chceme něco, co je v globálu a tady to není. Hlubinný stráž je určitě, ale to jsou 4... Ne, 2 kola, OK. Zatím ti dáme psy takhle. Dobrá. Možná to pak prohodíme trošku, pročenžujeme se samem, aby měl lepší armádu. Tak, uděláme to. Víte, jak to uděláme? Uděláme to podobně jako v Heroes of Might and Magic, kdy jste vždycky s hlavníma šlechtit, nebo generálama byli různě po mapě rozsetí a vždycky pak najmuli v každý týden pomalu, každý týden nového hrdinu, se kterým se naverbovali ty jednotky v hradu a jeli jste a přidávali jste si to jak takový lidský řetěz, ty jednotky, až došli k tomu vašemu hlavnímu hrdinovi. Dobrá, pro mě to uděláme. Jo, ale pro dnešek je to vše. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.